Kolik vám je dětí? 13 je už. 12? 13. Tak vítám všechny zúčastněné, že nás je tady mnoho, méně než na Vaškovi. Vítám všechny na akademii, na výběru akademii proti trenérům. A teda musíme nastupovat, nemusíme, jak chcete? Musíme nastupovat kvůli fotografiím, ano, pojďte nastoupit. Uplácání pozadí. Takže tak, za výběr akademii nastupuje Alfonso Cyclisti, to správně řeknu. Tiec Alfons, asi určitě správně. To je Týce, ne? Jo, Týce. Švarc Jakub, pojďte mu předvést něco. Švarc Jakub. Švarc Jakub. Sebránek Jan. Tíš Deněk. Morat Pavel. Záruba David. Hlava Číří. Martin se nám vrátil dneska po úspěšném očkování. Je, vypadá zdravě. A vypadá zdravě, zdraví, jsme všichni hodně štěstí všem přátelům. Zároveň. Nám hodně štěstí, trenéři. Trošku se musíme smačknout. Doleva. To znamená, že když má svátek, že to sebe všechno hlavou. Jdeme se fotit, chápu dobře, prosím k sobě. Ale víc asi, no, víte, jako... Pojďte, pojďte. Každý si vemte vlastní kus. Malý. Krásný covidový objekt. Ještě, pojďte do stanu. Pojďte k sobě. Pojďte dopředu. No, očkování se víc vměstnají, samozřejmě. Že jsme buď nespoň. A stůl tady super. Dobrý? Tak zkusíme to? Luky, já jsem se zrovna možná zapečil, mám se postavit. Raz, dva, tři. Teď vyzkouším. Perfektní. Perfekt. Tak jo, tak já vyhlásím první dvě čtyři. Ne, to čekáme, ne? Jasně. Máme. Taky pokřik bojový. Čekaj, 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 čekaj. Altiku, jak to mám správně čičit? Týce, Alfons. Týce. Týce, Alfons, Švarc Jakub proti Olesia Staková, Petr Širhan, takže na jedničku, kde je jednička, to jsem říkala tady. A na dvojku Pařízek Martin, Porubka Lukáš proti Kloda Stanislavovi a Sebrákovi Honzovi. Tak. Tady prosím, kdo by chtěl vidět, jak to bude pokračovat dál, tak rozpis je tady poctivý. Jdeme hrát teď, nebo ne? Jdem na to. Já jenom myslím, chceš. Já se jenom napiju. Nevypadáš. Jsem nervózní jenom. Nějakou glosu pro změnu před akcí. Martin, já čekám jednoznačný průběh a vítězství trenéru 10-0 a nic jiného nečekám. Jo, a spěcháš domů na teplou večeři, nebo tady jsou studené varu jenom? Já tady rád zůstanu na studenou večeři, po vítězství vždycky ta večeře chutná dobře, i když je studená, i když je teplá. Bylo slovo do pranice, řeknu ti. Víš, proč mě hraješ, protože jsi nejhorší. Já s tím počítám, to nevadí. Z toho si nic nedělej, naš trenér ve skupině se taky k nám lecos dovolí. A tak u nich je to pochopitelný, já se jich musím zastat, jako 100%. No, nadržuješ trenérů z naší skupiny. Já jsem tady si zákulisí, hrají si zákulisí. Já bych hrají sobě, ale no, teď je můj spolubrát. Pane Cibulku, já se musím jednu věc tady k vám vyjádřit. K vašemu kempu, potažmo kempu, vašeho nástupce. No. Myslím si, že mladé ženy, které zde jsou, tak motivují mladé hráče k vyšším výkonům. To je můj osobní názor. Kdybych já byl hráč, asi jsem taky motivován. Co vy jako mladší hráč? Jako mladší hráč jsem to měl rád. Když jako mladé ženy takovéhle, jako vidíte naproti, tady, ty, co odešly, když jako namotivujou ty hráče. Výkonu, jsem měl rád.
Dneska už jako mladší hráč zase až tolik ne. No a ty starší hráči, ty se zase rádi podívají, ale taky se předvádí. Já vás zkontroluji otázkou a zde v hale jste teďka není přítomen díky, ne díky, kvůli hře nebo kvůli ženám? No ale se pravdu přiznal, tak kvůli ženám. Kvůli ženám. Tak já kvůli hře třeba. No, každý máme to svý, že jo, který dáváme na ten piedestál toho vršku, proč jsme tady. Vidíte, co hráč, to kusto originál. Ano. Jsem zvědavý, kdo vám co řekne, když se zeptáte dalších hráčů, kvůli čemu tady jsou. Já jsem tam jenom zkušených, protože jejich slova mají pro mě nějakou váhu a mohu na nich stavět ve svém životě vlastně další zkušenosti. Jo. Tak, zase přijdu za rok, do ruka, do dne. Dobře. Mezi křídla, to bylo dobrý. Jo, pardon, Kousek, hezky. Je tu spoustu diváků v páteční večer po absolvování náročného tréninku našli sílu přijít. Jedním z nich je i můj dlouholetý kolega, hráč Libor. Dlouho se mnou hraje vždycky 5 dní na tempu jednou za rok, chci říci. A nyní bych se zeptal, i když pozoruje tu hru tady, kdo je dneska kočka a myš, kdo je ta oběť, kdo je ta kořist a kdo je ten lovec podle tebe? No tak samozřejmě kořist jsou teďka trenéři, protože ty jsou pod tlakem a musí obhájit to svoje, co udělali. Samozřejmě záleží, co všechno ty hráči naučili a co nenaučili. O tom to celé bude, protože budou hrát přesně to, co ví, že ty hráči ještě neumí a budou se muset vyvarovat toho, co nenaučili. To je zajímavé, použil jsi, pane kolego, slovo tlak. Jak ten tlak tady je poznat? Třeba tady to je 9-2 nebo kolik a ten tlak je teda podle tebe ty dva body, že tlačej dopředu na třetí, nebo? Zatím úplně ten tlak vidět jako není. Není, ale je tu. Protože těch věcí, které naučili, samozřejmě není úplně tolik. Za ten týden se to úplně nemá, takže je tam ještě nějaký prostor na to, aby mohli hrát. Dobrá. V klidu. Vraťme se zpátky na stoly. Tak.
Panem Cribulkem nevadí, on tam... Určitě. Nemám on díka. Nedaří se odehnat, to nevadí, ne? Aha. On neuteče. Je tu domácí. A mi utíká. No. Thank you.
Jo, toho chlup, měli kliku. Do týdne budete vidět, uvidíte. Kdo byl to dobrý, kdo vyhrál? S dětma, prosím, 11 let. Tak vlastním teda další. Jsme jim dali co? Utkání. Pěkný to bylo. Dobře, pokračujeme. Takhle jsem spokojený, 3-0. Takhle to má být vždycky. Já jsem si všiml Petře tvého úderu mezi jak to říct, koleny nebo stehny. To byl záměr nebo to má náhoda? To byl samozřejmě záměr, já to dlouhodobě trénuju a vždycky to vytáhnu v těch nejdůležitějších momentech. Samozřejmě i v momentech, kdy je nejvíc diváků. Občas to sice zaváním určitým strapněním, ale když to dopadne dobře, tak to sklidí vždycky úspěch. Čili kdyby se ti úder nepovedl, tak by si mohl třeba i jako jít do kolen, chci říct? Dá se to tak říct, určitě, ale to neznamená, že bych se o něj nepokusil potom znovu. A co kdyby, aha, asi hraješ, ale co kdyby místo míčku třeba odletlo něco jiného? Bál jsem se, je pravda, že ředitel mě hecoval, že při vyšším míčku bych to měl zkoušet taky, a tam bohužel mi moje fyzické rozměry a proporce nedovolí. Bylo by to příliš velké riziko. Je vidět, že máš nástroje pod kontrolou. Ano, děkuji. Doufám, že se to podaří aspoň ještě několikrát během dnešního večera. My budeme zvědavi. Hraju. Reklamu schůle. Libore, já jsem si všiml, že se osvěžuješ, prosím tě, Tomáš limonádu značky Borůvka? No právě, že ta došla, takže jsem musel sáhnout po jiné značce, jinak samozřejmě jsem věrný značce Borůvky. Limonáda Jola? Ne, to už stejně se nesmí používat teďka, teď už se nově nesmí používat. Ta je zakázaná od 1.7. tohoto roku pro nás, kempaře. Nám bylo naznačeno. Thank you.
Zatím vedu, tak se můžu usmát. Ale zatím. Omlouvám se, ty si zaběháš. To byl mazlík. No to byla zabalenka. Co? No, třetí šot trefí, no. Nemám šanci. Dík. Hezky. Nevadí, dohrajeme.
Tak jako to z mý skupiny, vole. Ne, jak se ne. Tady to jsem si to připravil tuto, to pásal tak rovně vždycky. Jo, to je taková čipka. Už to pozdět. Nevíš, když se to proti tobě obrátí. Martine, ty se zvrátil? Dobrý, vy jste Zdeňka. On nám vyprávěl vám, no. Aha, jo. Tak to není. No to nevadí. Ale vypadá to tak, že jo. Hmm. Tak já jdu, ahoj. Tak ahoj. Nějaký rozhovor dobrý. Ale možná, že ty to toho řesně říkali, ale... Že tady máme jako... Dobrý rozhovor? Dobrý rozhovor udělení. A s kým? Tady... S Martinem? Dobře, dobře, no, můžu říct. No, nějaký dobrý. Jako jak se mu tady líbí. Jaký intimnější třeba. No, jak se mu tady líbí. Vnuši. A jak se tady no, líbí. Ne, prosím vás, jak, jaký máte vůbec žádná... Dítka jsem říkal.
Jitka ne, Jitka ne. Jitka to nebyla. Nebyla. Zde ta Zdenka jako jo. Martin je velice oblíben v kolektivu. Jestli zůstanete... To starý už, jo. Blondinka má jo. No to nevadí. To nevadí. Ne. Rozhodně bych se na tu akademii koukal třeba na ty videa, až třeba... Tam nic není. Parci Jakub, Borůvka Lukáš. Na dvojice Sebránek Jan, Šilhan Petr. Na trojice Kloda Stanislav, Zlávan Jarda. A na čtvrce Černý Kuň. Jemelka Libor, Blinka Michal. A Bílý Kuň, to pojď. To je dost rasistický, ale Černý Kuň, to už se nemůže říkat. Já a rasismus, myslím úplně. Bílý Kuň. Já jsem řekla Černý Kuň, prosím. Já si myslím, že nevím, co je rasistickější. Jo. To je hezký, co? To je hezký. To pošleme tomu tvýmu, to bude hezký. No ne, počkej. Nedělej zlé. Ne, tak. On nezná, že? Ne, to je na YouTube pouze v České republice tohleto. On to, ne, on to na Moravě neuvidí, na Moravě to neuvidí, uvidí, že ne. Já jsem už vychodil se všema babama tady. Jasná. A natočil, to je to horší ještě. To víš, že jo, sluníčko, s tebou taky. Dobře, děkuji. Vypočil nás nebo ne? Vypočil jsi nás nebo ne? Nás naláká, pak skutečí tak. No. Raz. A sluníčko. Mám úzké trenky. Raz, dva, tři. Zkontroluji. To vůbec nejsteš. To se udělá schválně. Tam je jenom Anetka. No. Děkujeme, děkujeme. To je nekomprofotka, dobrá fotka si myslím. No. Maria, pardon. Jarda, to má těžký? Má. Yeah.
Ne, já jsem nebyla smetolkama. Když máš tu nohu, tak myslel Laco, že jsi byla... Thank you.
nějakého zápasu. Peťo, 2-0. Na permoní. Vidím, Peťo, že máš hodně.
Je to opravdu hodně. Co to bude 2-2? Dobře. Je čas. Už je. Hraju ve sítě. Pojď, Peťo, teď je na tobě na jeden balón. Já to vidím na oči. Dobře. Thank you.
Ano, přesně tak, popřejeme, ale protože soupeři jsou čím dál lepší každým rokem. Takže a trenéři? Starší. Čím dál starší každým rokem. Vídaně, tam prosím všichni, časujte. Ale za peto. Za co kamaráde, že nám udělal pěvé, nebo jste to nejlepší kamaráde. Za mega by přijeli. Kačko, můžu jednu fotku poprosit? S Lukášem? No. No. S Lukášem? No jasně, samozřejmě. Vicky, že se přidáš k nám? Lukáši, může se přidat, Vicky? Dobře. Nechtěla bych krátké video se sloganem Pojď. Tady je Lupky. Připravení? Pojzor. Vem to do náruče. Tak raz, dva, tři. Teď. Zkontroluju to, dejte mi čas. Ní dobrý. Tak děkujeme. Děkujeme taky. Rozumně. Tak 10 hodin. Nebo to je za 20 minut. Tak to mám dál, nebo tak já to tady mám. Extend. Tam pochyšuji to. Co, Kubo, zahrál jsi si? Jo, dobrý. Pohlavu.